Jdem na to? Dobře. Čau, tady Dave. Ahoj, tady Lucka. Vítáme vás u dalšího videa. A vzhledem k tomu, že už jsem na YouTube natočil pár videí, které se týkaly fashion a oblékání obecně, tak nás napadlo, že bych zapojil Lucku do videa. A... budu vybírat outfit. Přesně tak. Dneska mě obleče právě ona, protože zatím si vybírám své oblečení vždycky já. A přece jenom je důležitý, abych se Lucce líbil, takže... dneska to bude čistě na ní. Já nám ještě upřesním, že mě se líbí, jak se oblíkáš, ale chtěla bych to taky někdy vybrat, takže se na to hrozně těším a doufám, že vyberu něco zajímavého a že se ti to bude líbit, no. Dáváme tomu limit 10 000 korun a bude to na Foodshopu. Jak už asi víte, tak Foodshop je můj dlouhodobý partner, takže já Lucku teď pustím k počítači a bude mít limit 10 000 korun. A co vymyslí, to vymyslí. Takže prostě má tenhle ten limit a oblíkne mě na téma léto, protože venku už je vedro, já chodím non-stop domů úplně celý propocený, takže prostě to bude letní outfit. Nebo outfity. Nějaký odporný boty ti objednal. Kdybych ti objednal tenhle. Co? Co kdybych ti objednal tyhle? Máme tady challenge. Ještě ani nezačalo video, už máme challenge. S Luckou bychom to rádi prohodili a bylo by to trošku bizarní, protože bych ty outfity vybíral já Lucce, takže bychom to vlastně prohodili. A stačí, aby na tomhle videu bylo 3000 lajků, takže dejte 3000 lajků a prohodíme to. 30, oni mají i 39. Dejte 3000 lajků, ať mám nový boty. Nastavení kamery. Tak já jsem vybrala všechny věci, měla jsem s tím trošku problém, musela jsem selektovat i ty, co jsem měla v košíku, jelikož jich tam bylo asi 15, takže... já ji tady natáčel, snažil jsem se fakt nekoukat na ty věci, co dává do košíku a ani nevím, ani jednu věc, upřímně fakt nevím, co tam je, ale natáčím také z dálky a jenom slyším, ty vla, už to mám za 16 000. Takže jsem to musela vysekat ve. Že my musíme teďko počkat teda, než ty věci dorazí na Foodshop a jakmile tam budou, tak tam s Luckou půjdeme a uděláme. Naučil jsem se nové slovíčko, try on. A pak mě David zhodnotí, jak jsem ten outfit vybrala a samozřejmě i vy to zhodnotíte do komentářů, snad pozitivně. A ty to zhodnotíš taky, protože ty jsi to viděla tam na nějakých modelech, ale neviděla jsi to na mě, že jo, takže... Právě většinou to vypálím na těch modelech, jo. Tak dík. Jdem hrát Fortnite. Ten už tam není Spider-Man. Ale jsou tam furt ty, ne? No vidím hovno, když jsi taky oh, spray. Oh. Hezky! Aha. Ty vole, mě hned vyply. Jako v rodině už si z nás dělají totální srandu a dostali jsme tady Monopoly Fortnite. Na to se hodně těším, až si zahrajeme. Takže dámy a pánové, jsme tady o pár dní později. Už nám tady leží krabice z Foodshopu. A... Lucka dá menší unboxing všech věcí. Ještě než ale Lucka začne, tak ještě přivítáme našeho pejska, který tady s námi dneska je. Ono si teď zrovna lehlo. Možná bude v průběhu natáčení trošku vyrušovat tady radach. A je to Klárka, tak se seznamte. Trošku udejchaná. Ono je strašný vedro dneska, takže... Venku je třeba 34 stupňů. A my jdeme na to. Tak je obrovská krabice. Jsem zvědavý. Tak asi začnu první botama. To je takový hlavní kousek těch obou outfitů, protože jsou to nakonec dva outfity, dvoje kraťasy, dvě trička a jedny boty. Yes, já mám hroznou radost, že teda říkáš, že kraťasy, protože venku je fakt vedro a já se teď chystám na závody do Říma, kde má být každý den 36 stupňů, takže kalhoty nepřichází v úvahu. Tak vybrala jsem konversky, protože vím, že máš konversky rád. Je to taková zajímavá barva, úplně jsem to na tom internetu původně neviděla. Ale... takhle, každá prostě strana jiná, mě to přišlo zajímavý. Prostě chtěla jsem to nějaký barevnější, tak nevím, jestli to bude líbit. Hele, jako jsou fajn, ale jediný, co mě trošku nebaví, je tahle ta strana, týhle tý boty. Která vypadá jak nějaká tapeta v nějakým starým hotelu. Ale jinak je to, jinak je to fajn. Upřímně taky nebaví tady ta strana, no. Jinak by byly super, kdyby prostě byly takhle prostě jenom jinak modrý. Mám ale... z nich takový řecký vibe. Jo, to takový řecký. Jestli poletíme letos do Řecka, tak tyhle boty si sebou určitě vezmu. Takže konversky hodně v řeckým vibeu. Kontrolu. Ha! Dobrý. Ha! To byla kontrola mikrofonu. Tak, první outfit. Máme kraťasy. Takovýhle džínový ripendip kraťasy. Já upřímně teda ripendip moc nemusím, ale tyhle mi přišly takhle hezky, jak tam mají tu kočičku. A takhle vzadu mají ještě toto.
Nebudem to zaostřovat. No, bloger. Já tam dám možná záběr, to bude lepší. Frej, jak tam něco ukáže, se mi to zaostřil mi obličej. Mám tak chytrý foťák, že ono to vždycky zaostří obličeje. No, tak já jsem to chtěla ukázat hezky, tak ty pak ukážu. Hele, je to super. Já, jako kluzka říkala, taky nejsem ten fanoušek Rip and Dip. Nebo takhle, jsem fanoušek, protože mi přijde, že to dělají dobře, ale občas je to fakt overdoing, že prostě kam jde narvat logo, tak tam ho oni narvou. Že jsou fakt úplně přehnaný, batikovaný věci a tak. A hlavně teda kvalitu triček mají šílenou. Proti třeba Carhartu je to teda rozdíl totální. Ale ty kaloty právě jsou pěkný, takže... Jo, jsem hrozně rád, že jsi mi vzala. A hodně připomínají... Přesně tak. Jak mají tady tu kočičku, tak ten Polar tady má toho chlapečka. Jo, ne? Jo, takže jsou hodně takový, jako, že vypadá jako Polar. A tak no. Polar je teďko asi mezi skejťákama nejoblíbenější značka na kalhoty a šortky. Vypadá to nejlíp tak. Prostě. Takže ses... Dobře jsi to napodobila. Tak jo. A k tomu jsem vybrala, ty asi úplně nebudeš nadšenej, ale vybrala jsem New Era tričko. Já mám New Era docela ráda. Přijde mi, že to teď jako vrací. Má to takovýhle logo a... Nevím, mně se líbí obyčejný černý. Mi líbí, že tady je výšivka. Což je super, že to bude furt vypadat stejně, že když máte třeba tričko s nějakým potiskem digitálním nebo sítotiskem, tak po čase se to sepera, nevypadá to třeba tak hezky, ale výšivka vypadá vlastně furt stejně. Takový jako, co to je, jaký kožíšek? Co? No, já jsem to na té fotce moc nevěděla, ale to je taky jako chlupaťunky, jako koberec trošku. Takový koberec, no. Což je super. Přijde mi to dobrý. I když vlastně teďko, poslední dobou se všímám toho, že hodně jedou takový vintage trička, právě sepraný a už jako ošklivý, když to tak řeknu, tak to teďko jede, že lidi normálně vybírají v sekáčích prostě starý trička. Hmm. Jak říkáš, no tohle bych si asi sám úplně nevybral upřímně, ale v pohodě. No a druhý outfit, to je všechno, já jsem nebrala žádný. No tak měla limit, že jo, takže si ani nemohla jít přes limit. Žádný kšoutovky a tak, to jsem říkala, si doladíš pěkně. Jo, jo, jo. Mám takhle tyhle dvě věci. První začnu asi těma kraťasama zase. Vím, že máš rád Carhartt kalhoty a všechno, to takovýhle. Yes, to jsou normálně karga. To jsou normálně karga, jak ty kalhoty, akorát to jsou kraťasy, mají takhle kapsičky a jsou to takový jemnější. Ale já jsem totiž tyhle ty šortky, nebo tyhle ty ne, ale právě karga od Carhartu měl několikrát a byly hrozně tvrdý, jakože se v tom ani nedalo skoro hýbat. Že byly fakt jako takový ty klasický work pants a tyhle ty jsou takový jako doplavkové, jako nejsou to plavkový šortky, jsou, ale jsou lehčí, jo. Takže si dokážu představit, že na léto to bude mnohem příjemnější. Tak to mám mega radost. Takže kraťasy a k tomu. Yes. Tohle bych si klidně sám vybral, to ses fakt trefila. Yes. Co to máš dal? K tomu jsem, tohle podle mě by si taky sám koupil, akorát nevím tu barvu. Prostě pleasure stagecko. Outcast, hustě. A vzadu ještě má takhle takovýhle nápisy. Cool, a mně se teda strašně líbila ta barva. No. Prostě barva. Tobě strašně sluší barvy celkově, takže. Jsem takový cirkusák prostě, no. Jinak, já jsem byl teďko, to se teďko mám docela dobrou story, já jsem byl teďko na podcastu, Skatechop podcast, možná už je to venku, jak si když tak podívejte, kluci to dělají skvěle, zvou si tam prostě skejťáky, hosty a tak dál a bavili jsme se o tom mém fashion jako nadšení a zjistili jsme, že barva tohodle roku je popcornově žlutá, což možná by mohlo být, a fialová, tak to jsou prý údajně barvy tohodle roku. A celkově si myslím, že teď hodně letí prostě barvy, celkově obecně. Takže dobrý. Outcast, Pleasures. Pleasures je za mě jako nejlepší poměr cena a kvalita. Teďko akorát mám na sobě tohleto heavyweight, vlastně trošku oversized tričko a prostě když si na to šáhněte prostě úplně... Tak já to žehlím, já to vidím oproti těm ostatním tričkům, no. Že to... Tady to tričko ještě trošku jako vám ukážu, že máte vzadu tohleto. Lidi by si mohli myslet, že je to Palm Angels, ale není to Palm Angels. Není to. Trošku jsem si říkala, že mi to připomíná, no. No, ale ne, není to. No, a to je všechno. A to je všechno. Co myslíš teď, jako když na to tak koukáš, ještě to bude na sobě jiný, ale... Hele, aby vlastně ty outfity, když na tím teďko tak přemýšlím, nebyly se stejnýma botma, tak k tomu žlutýmu tričku určitě si vezmu tyhle boty. Vydrž, necer tady. Takže bude podvádět. K tomu tričku Pleasures určitě vezmu tyhle ty boty, Travis Scott, Air Maxy. Už jsem na tyhle boty dělal video a myslím si, že tím, jak jsou tak jako dožluta, tak by se to k tomu mohlo hodit. To by se prostě nelíbí ty konversky. Ale líbí, ale nechám si jenom k tomu jednomu outfitu. Takže tak. Jde na to. S Foodshopem jsem se dohodl na základě tohohle videa, že budete moct na cokoliv na Foodshopu aktuálně využít kód LU15. Při tomhle kódu se vám strhne 15% sleva a můžete to využít úplně na cokoliv.
Myslím si, že Lucka se fakt trefila do mýho vkusu a reálně skoro všechny věci bych si i vybral sám takhle. Akorát jediný, co bych si asi sám nekoupil, by bylo tohle New Era tričko a ty konversky. Ale to nevadí, protože u mě v šatníku najde využití. A já mám pro Lucku tady takový menší překvapení a takový menší trailer na to, co bych třeba Lucce vybral já. Protože teďko poslední dobou mám extrémní štěstí na to chytat věci na sneakers aplikaci a nedávno se mi povedlo tam chytit jednu zajímavou věc. Jsi připravená? Tak. Lucka se nezdá, ale ona se trošičku vždycky stydí na kameru, tak za to, že se tady se mnou natočila takovéhle video. Hodně. Tak tady máš ode mě takový menší dárek. Který vůbec nechápu, že tady držím, protože chytat boty na sneakers apce, jako už prozradím, že to jsou boty samozřejmě, ale chytat boty na sneakers apce mě se povedlo chytit snad jenom troje boty a to chytám už asi 3 roky a tohle jsou jedny z nich. A jsou dámský, proto je dávám Lucce. Yes, tak ty jsou mega hezký. No. Tak já můžu konečně taky dělat. Jsou v takový off-white barvě a mají takovouhle zajímavou podrážku. A já jsem je viděl, že na té apce jsou, tak říkám, zkusím šušen. Dal jsem tam Lucky velikost a ono to fakt vyšlo a prostě se mi chytil, takže s toho mám velkou radost. A vlastně to jsou Lucky první čtyřky a já mám své první čtyřky tady, jsme teďko Jordan Gang tady. Každopádně mám ještě jednu věc. Tohleto jsem nemusel chytat, ale strašně se mi ta věc líbila a taky byla na sneakers aplikaci. A to je věc, která je jako spíš pro mě, ale zároveň můžeš nosit i ty. Pozor, jo, pozor. David vždycky mi řekne, ty láska, mám pro tebe překvapení. A třeba dostane Red Bull na závodek a řekne, já jsem ti koupil Red Bull. A já. Ne, ale tohleto je fakt cíleně jako pro mě i pro tebe. Sleduj. Protože vždycky, když mám nějakou zajímavou mikinu nebo tričko, tak Lucka to nosí jako oversize a krade mi věci, takže tohle to bude věc, která bude naše. Nike-ová. A právě já jsem to vzal kvůli tomu, že se budu extrémně hodit k těm botům, si myslím. To je zvláštní. Já nevím, jestli mi to líbí ten svůž Nike-ový tady. No to je právě cool, jak je to obrácený, ne? To je jak Travis Scott, akorát, že Billy to vzala trošku jinak, že ten svůž je nahoru. Travis Scott to má obráceně a Billy... Až to bude nikdo jiný, tak to bude mít šikmo, takhle. No, každý interpret si vždycky obrátí ten svůž. Jo, hezká. Hele, tady je, ještě tady. Jo. Billy. Miluju, barva je úžasná. Právě no. A je teda i gramáží taková těžká hodně. Pěkná. No, tak jsem chtěl jenom takhle jako udělat takový teaser na to, když bych vybíral Lucce věci já. Takže 4 tyhle boty další nekoupím. Připomínám, že teda na všechny věci, které jste dneska viděli v tomhletom videu, tak co se týče Foodshopu, tak mám pro vás slevu 15% při kódu LU15, když použijete na konci objednávky. Bude to platit týden od tohohle videa, takže můžete využít. Tady jsou 2 další videa, které se týkají fashion a u dalšího videa se budu těšit. Příště už na skateu. Čus.